Čus lidi, vítám vás u dalšího videa. Jmenuji Melon a já vás dneska vítám u dalšího videa. Dneska to bude zase nějaká ta jiná hra. Dneska to bude vlastně hra Mopio. Vlastně je to hra se věšátky. Vlastně třeba dáme play a tady si... No tak, zatím se nám to načítá a... Ještě jenom play. A tady se nám třeba objeví nějaký ty zvířatka k mouse chipmunk. Je takže hrajeme za myš, to je hlavní právě, že si myslím, že no a tady je vlastně no a tohle je úplně to nejlepší. No. Teda jsem zvědav, jestli takhle budeme furt pokračovat. No. No, včera jsem si ji nainstaloval, já jsem vám to sliboval, že natočím Mopio, jsem si to ještě trochu procvičoval, protože tu hru jsem nikdy ještě nehrál. Takže jsem v tom docela amatér, pravda je. No a jestli chcete nějaký to video z Galactic Dash, tak klidně vám ho natočím. Fakt, no, takže Rabbit, já mám rád taky. Já mám rád taky, že zajíčky. Počkat. Aha, jo. Já to jsem u někoho viděl ve videu. No, zase se tady schováme. No, já jsem si myslel, že mě to sežeralo, ale fakt. No, trochu jsem se spletl, ale tady vlastně. No a tady jsem zvědav, jestli chcete fakt jedno video z Gometry Dash, byl by jsem fakt za to rád, že byste mi napsali, plánuje to i auty, takže se podívejte na jeho kanál, včera jsem od něj viděl autoro, no, jako, mně se na to nalíbilo to autoro, ale, jako, moc se k té hudbě to nehodí, jako si myslím, že prostě jako ke mně se to jako trochu hodí, jako já taky nemám moc dobrý autoro, ale prostě je stejně, to je jedno, ale počkat ráno, počkat, co jsem přišel, dámy a pánové, to jsem tedy majster světa. It's a prank, ne? Nejsem majster. Jsem si dělal fakt jen serandu. Počkat, já jsem si myslel, že to můžu sežerat. What the hell? No to já se můžu sežerat, no. No tak to žeru, ježiš. What the hell? Tak fakt to žeru. No, tak to žeru. Ježišmarja. Proč to nemůžu žrát, ježíš, škoda. Ale byla by to seranda, jako. Ale díky já to můžu žrát, jako. No, dneska nebude ani intro, takže já to dneska se stříhám normálně. Jak jsem tu... No, asi jste ode mě viděli včera z Plexia a Diepio. No já jsem říkal, že natočím dvě videa, že prostě ještě stihnu večer a no. Já jsem právě, že byl u Altiho. A je. No, škoda. No, škoda. Tak. Jo a ještě, sakariš. No a ještě by jsem se měl správně pojmenovat. A to právě, že pojmenujeme se zase Melon. Já vím, že existuje ještě Warmax, jo. A to jsem chtěl ještě na poslední chvíli fakt natočit, ale... No, já už nechci. No tak dáme Chickmunka. Rabbit. Tak dáme Rabbit. No. A ten Chickmunek byl docela velký. Ne? No tak nic. No ale Chickmunek byl celá velký, no, arbitě. Ježíš. No, je tedy. Zatím tedy si myslím, že takhle
Ty vado. No, aspoň, že nejsem nějakým tím králíkem, no jako, šel bych by si králíka, to je taky moje oblíbený zvěře, ale já mám i psa, takže to je docela taky dobrý zvěře, ale jsem se ještě nerozmyslel se zvěřetem, jak, no takže jo. Ježíš. Ježíš Maria, dělej uteč. Utíkej králíku. Gag Bob. No jo, tak zatím tedy. Já jsem zase Čikmanka, ten se jako zvětší fakt hodně. Si myslím, že. No, takže Čikmánek, ten se hodně zvětší, ten Čikmánek. Takže já si asi nebudu vyměňovat ani zvěře, ani se bojí tváře, tak. No, tak jo, takže. Jako zatím dobrý. Ne. Počkat, ale tohle může plavat ve vodě. Pravda. Pravda veliká, pravda veliká. Jestli tam ještě seberu nějak tu kuličku, jo, takhle, dobrý. Jo, tak jdu do drive-in, takže jsem chtěl jít do vody, takže si. No, takže já jsem úplně skoro poslední. Vždycky 80. tašeky. Já jsem teprve začátečník. Jo, takže takhle se máme ukrývat. Aha, tak tohle je dobrá hra tedy. To se mi docela líbí, ale nevím, jestli se můžeme tady i rozpojovat. Jako v agáriu, nebo no, v agáriu. No, jako se zjeda. No, takže dáváme. Si vyzkoušel asi všechny zvířata, abyste věděli taky. No, já taky. Zatím to vypadá hodně dobře. No. Za to tečka, souky. No, za to souky tečka, než jako, že. Za to jsem takřka odpověděl na Soukyho kanál, že. No, já vím, že je už Jungle Arena, to už jsem vám říkal aspoň milionkrát, jako. Já to vím, že je Jungle Arena, ale prostě jakkoliv, dokoliv prostě tě cokoliv, tak. Já od Clash Royale, no, asi víte, že. No a podívejte se na jeden kanál, jmenuje se Luis Birtus. No. No, je to fakt super kanál, i když mám blbou profilovku, ale to je jenom, já si nemohu nainstalovat Mobizen na tablet, takže to, ne, nebo na mobil, nebo já nevím. No ale, a nakonec zase natáčí, já ho odebírám právě, že odebírejte ho taky. Je to fakt skvělý kluk. Je dobrý. Já jsem se zase lekl, že mě to jak sežral, nebo co? What the hell? Počkat, chat. Ne, chat here, ne. Tak jo, takže zase jedeme. Pojď. Takže jo. Takže já už jsem si zkoušel skoro všechny zvířata, ale si pamatujete, jak jsem natáčel to. Ještě existuje Ladderixy, jo, ale to moc nechci natáčet, takže takovej docela streamer, tak to jo. Jako já ještě neprozrazuju své jméno, ale to fakt je ne, jako. No, ale to jo, neprozradím jméno, to rozhodně ne, ale. Ježiš, ne. No, sakryš. No zatím já to moc neumím fakt hrát, dneska jsem si, nebo nějaké, včera jsem si to nainstaloval, tak, že, no jako já jsem si to nainstaloval, jasně, že, no dáme si zase mouse. No takže, dobrý. No, kdyby tady byla aspoň fish, no, Rabbit Outroad, no, takže Rabbit.
Mně se strašně líbí ten králíček, jakože. Jako, tohle úplně to roztomilý strašně, to je fakt roztomilý úplně. No a tak jo, takže tady jsem na 46. tečka. No právě, že tečka. No takže tečka, asi myslím, dneska bude video bez outro ani bez intra, takže já tam tečka intro ani nebudu cpát. Takže já vám asi odpovím na tu pauzu, co bude natáčet a co ne. Že si dám na chvilku pauzu od Clash Royale. No ale já si jako nemyslím, jako, že Clash Royale budu jako nenatáčet prostě. Jako prostě, že s ním skončím. To ne. To jako si nemyslím. Lete, fakt, si to nemyslíte, já s ním ani nechci skončit, fakt. No, takže tady. Oh, tohle vypadá jako voda, vidíte to? No, ale prostě, že řeknu vám fakt pravdu, že Kliško vůbec snad nikdy nebude končit, že je banány. Cože banány? Škoda, že to není opice. No, tak jako všechny zvířata to jsem si asi nevyzkoušel, nebo já nevím. No, tak je prostě. Jako, mě to moc nejde a tedy. Já možná natočím Geometry Dash World, to je to nový. Ví právě, že. Právě, že Geometry Dash World je vlastně úplně. No, Caravan čestka. Já možná udělám i chest opening v Clash Royale. Jestli budu mít fakt čas na Clash Royale, tak klidně. Klidně natočím chest opening. Já běžím. Jo, pik. Si beru prasátko. No, tak jsem se taky zase trochu zvětšil. Tak jako všechny, tak já se ukázal, že jsem se asi všechny ne, ty zvířatka nevyzkoušel, takže no jako nevyzkoušel, to je hloupost. To je asi úplná hloupost, vidíte, že no jako jsem se to fakt dneska rozhodl natočit. A vy jste věděli, tak jak si taky něco natáčíte, něco jiného, tak. Takže tady doháním toho tučňáka. Blablabla. You are my video. You are my video. You are my video. No tak jo. Počkáte, jsem si myslel, že toho tučňáka můžu žrát. Aha. Škoda. Dám si asi poslední hru. Si myslím, že. No, tečka, čikmánky, tečka. No, tak, že bohužel nejsou to moje šíšky. No, asi tu hru asi už zdám, protože víte proč. Protože asi za chvíli už budeme končit, ale. To mi asi úplně fuk, ale. Stejně. Já si myslím, že asi jako mě moc ty i já nebaví, takže. Takže jo. Takže já chci udělat někdy live stream. K němu se žer, kámo. K němu se žer, please. Sežer mě. No tedy. A jestli se vám toto video líbilo, dejte like, dejte odběr, krásný komentář. A pokud se vám toto video nelíbilo, tak bohužel dejte dislike. A pokud se vám toto fakt líbilo, nebo když mě chcete hodně podpořit, tak toto video sdílni a u dalšího videa zase čau.